vaše pozvání. Já začnu vás, pane Bendle, navážu na rozpočet. Vláda snižuje schodek o 40 miliard korun. Rozpočet je v poslanecké sněmovně. Pan ministr z vaší strany ho projednával s panem prezidentem. Plníte svůj slib dostatečně, že budete konsolidovat veřejné finance, protože z velké části konsolidace půjde na zvyšování výdajů, které jste si s vámi schválili, a konsolidujete zhruba stejným tempem, který slibovalo hnutí ANO. Konsolidaci jsme slíbili, slíbila i vláda, proto se tak činí. Ten návrh balíčku je vlastně kompromisem mezi jednotlivými politickými subjekty, které vládnou. Jak vám se pozdává ten kompromis? Každý kompromis je těžký, nejlepší politická strana je ta, ve které jste sama, jo? Kde si sama, tam máte 100% a v okamžiku, kdy už je vás v té politické straně víc, tak hledáte kompromisy uvnitřní, a v případě, že stavíte koalici, tak prostě hledáte kompromisy i uvnitř koalice. To je normální běžná věc, každá koalice znamená, že někdo z koaličních partnerů musí z některých svých ambicí ustoupit. To bylo, je i bude. Jak jsem řekla, některé ty nové příjmy, které přinese konsolidační balíček, jdou znovu na pokrytí zvýšených výdajů, které jste si ale schválili ve vládě. Byla na to teď vhodná doba? Některé ty výdaje se zvyšují v oblasti školství, v oblasti sociálních věcí, obrany. Obrany, takže tam je vidět, co jsou priority této vlády. Chceme udržet sociální smír, tudíž je nutné i některé ty výdaje v oblasti sociálních věcí, obrany, které jsme se zavázeli už kdysi, jenom jsme jako Česká republika tenhle závazek písem, který jsme si dali, prostě dlouhou dobu neplnili. A to my jsme před volbama slíbili, že se tak stane. Takže ty priority jsou tam jasné. Je to kompromis, který vypadá tak, jak vypadá. Doufáme, že projde poslaneckou sněmovnou. Pane Pexo, jak vám se pozdává kompromis, který byl vyjednán v podobě rozpočtu se schodkem 252 miliardy? No tak takhle, za pana premiéra Babiše byl schodek státního rozpočtu něco jako 400 miliard, nebo zhruba v té oblasti, za pana premiéra Fialy je něco přes 200 miliard, zhruba 230. Jenom pojďme říct, že to bylo v době covidu těch ideální, 400 miliard. A tohle je v době krize. Ideální není ani jedno a myslím si, že ten deficit by prostě měl být podstatně menší. Myslím si, že to hospodáření by mělo být podstatně racionálnější, zároveň prostě přiznejme si otevřeně, dosáhnout nějakého pozitivnějšího výsledku v rámci té pěti koalice je těžké. Já jsem rád, že se nám tam podařilo vlastně zachovat ty nejdůležitější věci. Díváme se na to, že prostě navyšujeme platy učitelů, díváme se na to, že se podařilo navýšit rodičovskou. To jsou prostě věci, které mi dávají smysl. Asi bych šel dál, ale bohužel prostě kompromis je takový, jaký je, a prostě. Promiňte, jenom ať si to ujasním. Dál byste šel, kde, že byste nezvyšoval výdaje, nebo byste víc zvyšoval příjmy? Já si myslím, že bychom se určitě měli bavit podstatně víc o těch příjmech, protože my v první řadě měli bychom začít investovat, aby ty příjmy do toho státního rozpočtu vůbec jako plynuly, jo? Protože v tuhle chvíli Česká republika je vlastně jedna ze zemí v rámci jaksi OECD, kde ta složená daňová kvota je jedna z nejnižších a zároveň prostě ten základ, ze kterého se ty daně vybírají, tak je poměrně nízký. Takže chceme-li se dostat. Které daně byste zvýšili? Já si v principu dovedu představit, že nebo určitě, co se nemělo dělat, neměla se rušit ta superhrubá mzda, kterou zrušili v tom minulém volebním období ANO a ODS, a od té doby se to s námi vleče. Dovedu si představit, že ta windfall tax, kterou jsme jaksi navrhli a která se měla zavést už od minulého roku, takže bychom ji skutečně od toho minulého roku zavedli, protože tam měl být ten největší výnos. Teď už je to takové paběrkování, takže zhruba tím směrem. Děkuju mnohokrát. Já nechám reagovat rovnou Patrika Nachera, než se dostanu k vám, pane Zaorálku. Vy jste nadskakoval u slov pana Mikuláše Peksy, tak pojďte rovnou reagovat, pak položím otázku. Já rovnou vám odpovím. Já jsem nadskakoval těch 400 miliardách schodku, jo. To vždycky prostě někteří kolegové, jsem rád, že to neřekl kolega Bendl, ale někteří kolegové to připomínají, zapomenou přitom říct, že to bylo v době covidu, že oni, když byli v opozici, tak navrhovali ty kompenzace, ty náhrady, ty dotace vyšší pro vícero osob a firem na delší období, ten schodek by byl ještě vyšší. Já ten seznam tady těch pozměňovacích návrhů mám, kdybyste náhodou kývali hlavou, tak vám ho tady můžu přečíst, včetně autorů, i včetně autorů z pirátské strany. Znamená, je to opravdu nefér tady říkat, oni 400 miliard, my 250, a přitom při každé druhé větě se furt vymlouvat na Ukrajinu, ale na covid jako jaksi zapomenout. Jo. To byla celosvětová záležitost. U té Ukrajiny se vymlouváte na spoustu věcí, třeba ceny energií, a ty jsou ku podivu u nás nejvyšší na rozdíl od jiných zemí. Potom poznámka. Všichni říkají, že by šli dál,
to už asi třetí, čtvrtý pořad, kde se bavím o rozpočtu a všechny ty subjekty říkají, že by šli dál. Že by jinak si představovali schodek a konzolidace. Je to teda možný, že teda dál nešli. Já bych rozuměl tomu, kdyby třeba jsem to slyšel od ODS nebo TOP 09, kteří by řekli, my bychom škrtali víc, ale koaliční partneři nám v tom brání. A jestli, že by všichni šli dál, a všichni by více konzolidovali, tak proč se víc nekonzoliduje? To je prostě, to je nějaký začarovaný, to se vymlouvá jeden na druhého. Poslední poznámka. Já mám tady ten rozpočet, jak kolegové určitě znají, rozdíl mezi návrhem rozpočtu ze srpna, respektive ze září a teďka z října. A já upřímně, já ten rozpočet v této chvíli, v této podobě nemůžu brát vůbec vážně. Ono kromě toho, co jsem vám tady říkal minule, že se rozvíjel, že nejdřív říkali, že bude schodek 210, 235, teď je 252, tak kromě toho meziměsíčně je tam najednou plus 30 miliard. Kde jste vzali 30 miliard? Vy jste v srpnu, v září nevěděli, že vyberete příští rok o 30 miliard více a najednou jste si tam vymysleli 3 miliardy plus ministerstvo pro místní rozvoj, 7,5 miliardy ministerstvo dopravy, 15,5 miliardy ministerstvo školství. Já jsem za to rád, že jsem kritizoval, že tam je méně. A jenom mi řekněte, kde jste si to namalovali, těch 30 miliard. Já vám dám za chvíli, pánové, prostor k reakci, protože něco přidá i... Já Patriku Nachere, já jsem na tu otázku nezapomněla, nechám reagovat pana Zaorálka. Vy jste také seděl ve vládě, kterou kritizoval pan Mikuláš Peksa za rozpočet. Já nevím vůbec, jako já pravděpodobně čtu úplně jiné texty než vy, jaká konsolidace, přátelé, strukturální deficit, jak jsem si přečetl, ten se sníží o 0,1%, jaká konsolidace. Jestli konsolidace něčeho, tak je to konsolidace postavení oligarchů v této zemi. Tenhle stát se stává uneseným státem, přátelé, podívejte se na Forbes, jako tady si někteří vydělají desítky miliard. A my jsme v situaci, kdy domácnosti jako za tři poslední roky, za čtyři roky klesly o 30%, 60% jich neumí víc příjmy. A vy jste udělali takovou takzvanou konsolidaci a rozpočet, ve kterém jste provedli co? Těm domácnostem jste naložili tím, že jste zvýšili sociální pojistné, to je jako rovná daň, těm chudším, to znamená hůře. Pak jste udělali to, že jste daň z příjmu fyzických osob 15% na všechny, zase ti chudší na to doplatí. Vzali jste jim nemocenskou. Obnovitelné zdroje, úžasný nápad. 50 miliard se škrtne takovým způsobem, že to budou platit opět ty domácnosti. A pan Sikela nám ještě sděluje, že ty elektrické energie, které stouply o 60-80%, tak ještě o 10% půjdou nahoru. Proč to říká pan Sikela? Pravděpodobně, aby jeho kamarádi si namastili kapsy. To je úplně stejný problém, jako když tato vláda, která tu vládla, tak místo aby do předělu roku 2021-2022 řekla, že bude zdaňovat mimořádné zisky, tak to neudělala a přihrála právě těm, co teď vítězí v tom Forbesu. Vy jste udělali něco. S panem Peksou, tady, tam měla být zavedena dřív. Samozřejmě, tak to přece ví každý, jako který to dneska říká. Jako vy jste namastili kapsy, ten vydělal 80 miliard, ten 90 miliard, Křetinský, Tykač, Komárek. A to v situaci, kdy domácnosti jdou dolů a vy jste přišli s konsolidací, kdy je ještě prostě, to je likvidace střední třídy. Kapete, to je feudalismus, který tady vyhlašujete v této zemi, protože tady vlastně střední třída bude žít z ruky do huby. Opakuji, to jsou čerstvá čísla. 60% lidí není schopno víc domácnosti a vy přijdete s tímto nestydatým rozpočtem, kde lidi ponesou všechny tyto náklady. Jako já si myslím, že ta vláda nemá srdce. Jako tohle je přece něco, co z téhle země vytvoří skupinku znamentě vydělávajících oligarchů a domácností, které budou třít z bídu z nouzí. Děkuju, pane Zaorálku.